Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na významný komiks československé historie, který vycházel od roku 1947 až do roku 1948 v časopisu Květen a jejím Zuzanka a její svět. Poprvé vychází souborně k stoletému výročí narození krestíře Bohumila Konečního. Byl na pokračování a vždycky jsme s ním jako sledovali takovou jako soap operu, kdy je mladá kadeřnice Zuzanka jako zamilovaná do takového jako statného mladého muže Honzy a ten vztah se jim tam jako snaží překazit rivalka jménem Marie a potom ještě další postavy. Bylo to naprosto unikátní v tom, že v Československu jako za první republiky a později sice vycházely nějaký jako seriály s vracejícíma se hrdinama, ale nebyly nikdy takové jako na pokračování. Jo, tady ten příběh začne v prvním čísle a v 66. končí. A vy jako celou dobu pak nevíte, jak ten vztah vlastně se vyvine, s kým ta Zuzanka vlastně skončí. A vždycky to končilo jakoby pokračování příště a ty čtenáře to drželo v napětí. Navíc tohle nebyla jako, že nějaká příloha novin, nebyly to jako rychlý šípy časopis pro jakoby mládež, ale časopis Květen prostě cílil na pracující lid, takže ho četli jako důchodkyně, četli ho jako mladý matky a ten komiks to fakt jako šířilo jako mezi všechny skupiny lidí. Jak se jako na to ty skupiny tvářily, to si pak můžete přečíst hezky na konci toho komiksu, kde jsou vidět jako reakce čtenářů. Někteří si Zuzanku hrozně pochvalují, jak je strašně super, někteří naopak nadávají, jak je ten scénář hloupej, nebo jak je něco jako komiks tam vlastně nepatří. A jestli je Zuzanka pro vás jako záleží, jestli se zajímáte o československý komiks nebo o historii našeho komiksu, že jo. Ten příběh je fakt jako trošku naivní a hloupoučkej. Scénarista Jaroslav Přibík tam pak vlastně vymýšlí pořád nějaký důvody, proč ti dva vlastně nemůžou skončit spolu. První polovina je výborná, ta se mu fakt jako povedla, kdy tam se tak jako ten vztah dává dohromady, máme tam nějakou tu rivalku, která by chtěla toho Honzu pro sebe a on se jako neváhá tam občas namixovat epizody, které jsou humorný, vytváří tam zábavní vedlejší postavy, kdy třeba jako se Zuzankou pracuje v kadeřnictví takový jako mladý Nick Newba Želízko, tak ten je zdrojem několika vtípků, když pak třeba jdou na brigádu na vesnici, tak se tam snaží jako vymýšlet nějaký zlepšováky a jako failne mu to. A ten komik se takhle živej, čte se dobře, byť jako místy se jako nebojí trošku agitovat, takže tam je epizoda o tom, jak Zuzanka nabádá ostatní, aby šli volit a neházeli do urny bílý lístky a dělají se tam občas reklamy na jiné věci, které to nakladatelství vydávalo a některé jako hlášky jsou takový trošku úsměvný, když vám tam Honza říká, že hoří jak říšský sněm nebo něco takového. A je to prostě strašně krásný pohled na Třetí republiku, která byla kratoučka a jde vidět, co ty lidi tehdy bavilo. Takže první půlku jsem si fakt jako strašně užil, pak jako v jedné chvíli ta Zuzanka s tím Honzou skončí spolu a zase musí ten scenarista přijít s důvodem, jak je rozdělit. A tam už vymýšlí fakt takovou věc, která je krát provařená a ta druhá půlka se táhne. Jo? Tam už se vyloženě snaží budovat nějaký ty vztahový dramata. Z toho komiksu jsem měl pocit, že se vytratila ta hravost a vytratila se z něho i ten humor. Jo? Takže je to už spíš už jenom taková ta soap opera a už to nemá takový grády jako ten začátek, což bych spíš čekal opačně, že jo. Já měl jsem u toho trošku pocit, jako oni měli naplánovaný ten jako tu první část a nečekali, že to bude mít takový úspěch, protože Zuzanka se stala fenoménem, takže museli vymyslet, jak to prodloužit a to nebylo úplně ono. Takže po stránce scénáře je to takový kostrbatý, po stránce kresby ta je naopak výborná. Myslím si, že jako Zuzanka v pohodě by snesla srovnání s americkýma komiksama na pokračování, které tehdy vycházely. Co je zvláštní, tak Bohumil Konečný kreslí ty hlavní hrdiny, to znamená Zuzanku, Honzu a tu rivalku Mary, docela realisticky, jo, kdyby prostě vypadají jak normální lidi. Ale všechny vedlejší postavy už mají takový jakoby spíš komediální výtvarný styl, mají jako velký prňáky, mají jinak kreslený oči a jde vidět, že tam jsou spíše jako proto, aby se ten čtenář nenudil, aby ho zabavovali. A je to hrozně zajímavý kontrast, s kterým jsem se moc nikde nesetkal. Takže za to Bohumilu Konečnému palec nahoru. A fakt jako je to kreslíř, který je škoda, že pak přišli komunisti a nemohl se dál a dál rozvíjet, protože on jako cit pro ten komiks fakt měl. Ještě se sluší asi dodat, že i když je Zuzanka retro, tak to není takový to klasický retro, kdyby byl jako obrázek a potom pod ním veršovaný text, jako to bývalo za první republiky, ale je to normální komiks s bublinama. Co takhle Zuzance vytknout? Po stránce obsahu nic, ta knížka je fakt jako super, je pěkně udělaná, takže na každé stránce je vždycky jeden ten
komiks, jak vycházel v tom časopisu Květen, je tam zasazení do historického kontextu, jsou tam reakce čtenářů, jo, je tam pak jako profil Bohumila Konečního od Tomáše Prokupka, ale co jí musím vytknout, tak je to cena. Jo, tady za tenhle ten komiks, který má nějakých jako 100 stránek, 166 stránek komiksu, chce plus 700 korun, což je fakt hrozně moc. Já chápu, že asi bylo náročné to nějak jako zrestaurovat, ale pro boha, kdo si tohleto koupí za 700 korun, jo, to si koupí fakt jako lidi, kteří jsou nadšenci do historie československého komiksu, který to fakt jako zajímá, ale nemá to podle mě šanci oslovit nikoho mimo. Takže to byla Zuzanka a její svět. Za sebe rozhodně doporučuji spíš toho historického hlediska, abyste se podívali na jeden z nejznámějších takhle seriálů, který vycházel časopisecky a který byl ve své době dost jako takovým kontroverzním fenoménem. Funguje to i dneska, jsou tam panely, kde se zabavíte, je to výborně kreslený, byť některé ty prvky té jsou popery vám a pravděpodobně brzo polezou na nervy. Pokud se Zuzanku četli, tak určitě dejte vědět, jak se četla, jak se líbila vám. Já se budu těšit zase u příštího videa a komiksu zdar.